Před 20 lety jste přešli do svobody. Teď ukažte, jak s ní umíte naložit. Jeden svět. Festival dokumentárních filmů o lidských právech. Jeden svět se nekonal pouze v Praze, ale také téměř po celé České republice. Já se teda jako omlouvám, ale mě to prostě nejde. Jak je vidět, ne každý je před kamerou jako doma. Naštěstí to neplatí o hrdinech našich filmů. Festival se od zítřka vydává do 29 měst České republiky. Vítejte i dnes na jednom světě. No jasně, no, mně to přijde takový, jakože já to řeknu, ale ono to vůbec, jako ono to je strašně dobrý, to, co se tam děje, ale vůbec, jak to jakoby řeknu, tak to tak nevynikne. V letošní nabídce českých dokumentárních filmů se sešly 3 snímky o holokaustu. Olga Sommerová točila o židovských ženách, které prošly koncentrákem. Martin Hanzlíček se vydal na cestu s Fedorem Gálem po stopách jeho umučeného otce a Tomáš Přibyl dokumentoval zapomenuté transporty. Není holokaust až příliš populární téma dokumentů? Jasně, holokaust a bílej žralok jako nejčastější témata. Já jsem ten film nechtěl dělat kvůli tomu, že to je o holokaustu. Protože já nesnáším ten postup, který je tady tak oblíbený, že prostě vezmu 4 lidi, nechám je rozplakat před kamerou, najíždím na jejich uplakané oči a pak to vydávám za silný výpovědi. Tu na tomto cintoríně pri pohrebe našej mamy v septembri 1994, to už ja som mal 49 rokov a môj brat Egon 54, sme sa prvýkrát dozvedeli, ako bol zavraždený náš otec. Tam ja si môžu klásť ako 2 otázky. Jak je možné, že v človeku dřímá taková bestie? Ano, dřímá a projeví se, když dostane zelenou. A jak je možný, že lze tyto hrůzy přežít? Co se mohlo, tak jsem dal proti. A nikdy jsem se nebál. Nemáte nástup Hitlera k moci a vlastně nevíte, odkud to zlo přišlo. Prostě je tam nějaký zlo, který honí nějaký lidi, ty se snaží přežít, zachránit přitom svoji rodinu, potkávají po cestě spoustu šílenců, který se je pokouší zabít, nebo oni je musí zabít, aby přežili. A na konci je to prostě vyplivne v naprosto zdevastovaný krajině, a oni pořád netuší, co to vlastně bylo, proč to přišlo, odkud to přišlo, proč se je to pokusilo zabít. Jenom ví, že oni jsou jedni z mála, kteří to přežili. A o tom vlastně ty moje filmy jsou. Charta 77 si podala ruku se svými moderními následovníky. Čeští chartisté už mají své životní dílo za sebou a jejich čínští kolegové jsou vděční za každou zkušenost s bojem proti režimu. Já myslím, že je docela pro nás potěšitelný, že je na co navázat po té chartě 77. Jiná je ta technika, to si myslím, že je velký, že se je nedá tak jako úplně zavřít. Za ty zdi. Charakteristické už to, že se ptají na otázky, které jsou nám velice blízké. Ve dvou velmi jaksi odlišných zemích je to tak jako hodně, hodně podobné. Zatímco bývalí čeští disidenti se v klidu rozejdou do svých domovů, na Číňany čeká nepříjemná odezva jejich policie. Hodně štěstí, přátelé. Je to nejšťastnější den mého života. Strašně dlouho jsem snil o tom, že jednou potkám tyhle hrdiny. A můj sen se dnes stal skutečností. Jsem nesmírně šťastný. Gustav a Luca jsou nejznámější italští gejové. Proslavili se díky svému filmu Léta páně 2006, který hravou formou popisuje jejich cestu za registrovaným partnerstvím v katolické Itálii.
Proč by podle vás gejové měli mít právo tvořit rodinu? Je to přeci proti Bohu a jeho vůli. When it is against God and his will. Yeah, we are against it. Máte pravdu, taky s tím nesouhlasíme. Je to proti přírodě. Je to uchylné. A historie ukazuje, že když gejové budou mít tahle práva, rodina zahyne. Ne, vážně. Když jsme dělali tenhle film, zjistili jsme, že Itálie je velice, jak se to řekne? Bigotní země. To bylo ošklivé překvapení, protože jsme si optimisticky mysleli, že žijeme ve svobodomyslné zemi. Ale ve skutečnosti je Itálie fašistická. Sestry, můžu se vás na něco zeptat? Co říkáte na registrované partnerství? Na to byste neměl ani pomyslet. Až tak zlé je to, myslíte? Určitě spolu žijou. I když film získal jednu scénu na festivalu Berlinále a vyvolal v Itálii bouřlivé diskuze, nikdo se ho tam neodvážil uvést v kinech. Gustav a Luca se tím ovšem nenechali znechutit a film nabízejí na internetu. A nakonec Apolena, jedno z Havlových dětí, má digitální kameru a notebook a nebojí se je použít. Naschledanou zítra. Dneska za mnou přijela na návštěvu moje kamarádka Mariana z Brna. No a tak jsme se šli společně podívat, kam díky nám ten svět spěje. Jako ne jeden svět, jako celý svět. To máme mládež. Generace 89, ta je založená na nepotrestaném komunistickém zločinu. To znamená, jo, úplně padla morálka. No já se nedomnívám, že by tam dnešní mládež byla nějak horší, než jsme byli my, jo, před 50 lety. Jak ty mladé děvčata, ty jsou takhle zkuštěný, ponoce a krytají a já nevím, co všechno v rámci tady takzvané velké svobodě. Najednou svoboda a prostě jsou jak držený z řetězu. Ty mladí lidi se nezajímají o morální záležitosti. No, kam ten svět spěje? Nic nedělat a všechno zatáčet směrem ultra neurvalýho sexu. Já mám ráda mladí lidi. Jo.